Dneska to bude brutální, ty vole, jakoby dneska jsem nedal ani heal na první a už mi to jakoby moc nejde. A to z důvodu, že už moc prostě nejezdím, není na to čas a hlavně teďko jak je zima, tak je prostě všude hrozně sníh. Vám ukážu tady hromadu, co je prostě, to má 5 metrů do výšky a prostě nejsou na to podmínky. Hlavně je strašná zima, ty vole, to prostě, já vím, že tam u vás v Česku taky bylo takých minus 15. A my jsme tady měli třeba minus 20, prostě dva týdny v kuse a to prostě to je přepálený. No a když není minus 20, tak je minus 7. A to sami víte, že prostě v minus 7 nejde jezdit. To jste venku, já nevím, 5 minut a je vám prostě zima, jak nevím co. Jinak skate, můžu vám říct, neskejtujte na blbým povrchu, jako je asfalt a tak. Protože jakmile děláte flipy a dopadnete na ten skate takhle, tak vám to odmrde jako kousky skateu. Takhle moc vám to odmrdá skate a to nechcete. Jinak deska, tyjo, nejvíc dobrá deska, drží, pevná, všechno. To tvrdá deska hlavně. Takže dobře popuje a všechno. Koupil jsem ji ve Snowbitchi v Plzni a je to Darkstar deska. Nevím no, mám ji rád. Kráska je to. Taky mě napadlo, že bych vám se mohl hodit vždycky nějaký záběry z dronu, protože třeba mě osobně se strašně takový záběr líbí. A myslím si, že toto video úplně otočí takhle. Prostě black and white je to úplně. Taky jsem měl takovou myšlenku, že bych mohl zkusit svého šéfa naučit mluvit česky a že by to bylo docela prdel, takže mi dejte vědět, jestli tohle byste chtěli vidět, protože já si myslím, že já sám bych to teda chtěl vidět a jsem tam vždycky v práci a naučím nějaký slova a jak je zvykem, tak zprostý slova prostě jdou cizincům úplně nejlíp, což je zvláštní, ale prostě je to tak a myslím si, že to tak je úplně v každém asi. Děkuju. Ahoj. Hodně z vás se mě taky ptá, co dělám za práci a odpověď je lehká, dělám podlahy. Děláme hrozně moc koberce, to spíš, a potom občas se třeba dělá i lino nebo plovoucí podlahy a nějaký ty dlaždičky. A ty dlaždičky děláme fakt úplně minimálně, jsem snad dělal jen jednou s nima zatím. Jinak jo, ty koberce děláme prostě úplně každý den. A někdy právě i s tím kobercem dostávám kousek lina, že chtějí prostě do kuchyně a tak. No a my vlastně vždycky přijem takhle do toho shopu, kde nám dají vlastně papír s adresou a co vlastně děláme. A jméno té osoby a tak dál. No my potom naložíme nový koberec a všechno tuto.
popřípadě nějaký to lepidlo a nějaký to lino. Jedeme k tomu člověku do baráku, tam vyložíme všechny nástroje a tak, prostě co používáme na to, nářadí. A potom jdem dovnitř, oni nám ukážou vlastně, co děláme, jakou část baráku, nebo jestli třeba celý hořišek nebo tak, protože v Americe má hrozně Američanů doma koberec. Nebo když už nemají dole, tak třeba ještě je to dvoupatrový barák, což hrozně moc tady baráku je, tak prostě mají třeba schody pokobercovaný nahoru a celý hořišek mají prostě pod, jako koberec. No a my vlastně ten koberec vyřízneme, nahřežem prostě s rolujem, vynesem ven. No a oni tady pod ty koberce dávají ještě jako kdyby madračku, aby ten koberec byl na pocit hrozně, aby to bylo měkký, aby to bylo prostě pohodlný a tohle. A on to vlastně i zatepluje drobec ze země. Takže tam je i větší potom teplost. No a my to vlastně všechno vytrháme ven, potom vemem tu madračku, vytrháme s rolem, všechno to vyneseme ven, potom všechno zametem. Pak jsou taky sponky, jak máte sešívačku, tak my máme takový jako kdyby kladivo a tím vlastně ťukneme tu zem a on to vystřílí sponku a přišponuje to tu madračku k té zemi. A my to vlastně musíme všechno, jak vytrháme tu madračku a ten koberec, tak tam jsou vlastně ty sponky nějaký ještě, že jo. Tak my máme takový nástroj, kterým to všechno vytrháme ven, pak to všechno zametem, pak to vyluxem, že jo. Tam jsou po okraji u stěn, tak jsou na té zemi takový jako kdyby dřívka, který mají takový hřebíčky, který koukají jakoby směrem k té zdi. A to je vlastně potom na to, aby když ten koberec se položí a natahuje, aby o ty hřebíčky se jako za to a už se nedal. Jakoby už se a nedal se posouvat. No a na jedné straně se to zahákne, že jo, ten koberec, a ten koberec se pak napne co nejvíc, se potom dal šoupat nábytek, aby se tam nedělaly bubliny a taky věci. Pak když máme všechnu tu plochu pracovní prostě čistou, tak začneme dávat, tak přinesem takovou velkou roli toho té madračky, to tam natáhnem, sešijem, uřízneme podle okrajů, že jo, aby to bylo prostě v těch dřívkách po celý podlaze. No a pak když máme čisto, zalepíme všude spáry, pak se přinese koberec se rozloží a ten koberec vlastně leží, že jo, a vždycky se postaví, ty vlákna prostě na jednu stranu padají, na druhou si stoupnou vždycky. Všechno musí jít prostě jedním směrem a potom se ten koberec začne nařizávat podle stěn, aby prostě seděl. A takže tohle, v tomhle spočívá moje práce. Dnešní video drobej o ničem, ale zajímá mě, jak se vám líbí ty záběry z drona. A už bych chtěl hrozně teplo, už mě to docela deptá ta zima, jakoby furt je sníh a furt sněží, pak zase svítí sluníčko, pak zase sněží. Vidíte, tak dneska je venku úplně krásně, je to fakt přehnaný, jak je venku prostě hezky dneska. Ale i tak je na nule nebo minus jedna a prostě je venku strašná zima, už mě to fakt jako nebaví. Jinak na léto zase plánuju letět do Česka, takže zase budem v Česku všichni, Nikolas, já i Vašek, můj bratr a prostě všichni budem v parku. Budeme jezdit zase snad a nechci slibovat zase, protože nevím, ale snad to takhle bude a bude zase prdel. A snad vás to zase začne všechno bavit, protože jsem si všiml, že ty čísla jsou hrozně malý v dnešní době. A musíme to zase rozjet brutálně, hype. Pokud neodebíráš tenhle kanál, tak odebíraj, ať ti neuteče další skvělý video z Ameriky a třeba se dozvíš i něco nového o Americe, to nevím, záleží, jaký budou videa v budoucnosti. Doufám, že se vám líbí ten západ slunce, co je za mnou. Yes, a už si musím konečně koupit nějaký ty řídítka na tu skutu, protože už mi to fakt strašně chybí, už jsem třeba 3 měsíce prostě nejezdil. A už to potřebuji zase dostat zpátky. Jinak hned jak se oteplí a zmizí ten sníh prostě, tak jdem hned do parku, znám tady týpka, co jezdí na skateu. A už mi právě říkal, že je pro jako natočit nějaký video. A bude to prostě bombový, ty vole, už se nemůžu dočkat. Dneska asi ode mě všechno, tak zase zdar. Sees me, I'm losing every battle. Can somebody save me, I'm losing every battle.